12. května. V noci přestal foukat vítr a vlny se úplně utišily. Proti předpokladům nad ránem mrzne i tady u jezera. Vystupujeme na kopec nad námi. Přímo pod ním leží z druhé strany úžina Tykina. Na našem břehu vesnice San Pablo de Tykina a na druhém San Pedro de Tykina. Mezi oběma břehy Chile jezdí přívozní loď s cestujícími a zvlášť prámy s autobusy a osobními či nákladními auty. Čilému rohu je přizpůsobena spousta obchůdků s potravinami a částečně i ceny. Jakýsi děda odpovídá na Lukášův dotaz, co stojí paštěka, která se normálně sežene za 3 až 3,5 boliviánu, že 8. Setkal se pochopitelně s výsměchem, neboť Lukáš tady sice navždy bude gringo, ale dávno není žádný zelenáč. Děda hned zkoušel, že sejs, synko, ale už měl smůlu. Zajdeme na těstovinovou polívku a smažená játra. Doplníme nějaké zásoby a stoupáme odtud kolmo na hřeben cirka 200 metrů převýšení. Na druhé straně dojdeme po cestě přes vesničku opět na břeh jezera, kde se utáboříme. O kus vedle nakládají dva chlapy hlínu do nákladňáku. Na kůlech zatlučených v mělčině posedávají rackové. Když jdu za šera do jezera umýt ruce, zvedne se jich celé hejno, ale je tady nade mnou.